Never, jak se to čte, Neverwinter, Neverwinter, nevím, to je, tak, The Never Ending Labyrinth, to zkrátka, no, budu to hrát na gamepadu, jestli to půjde, udělám si novej save asi, jak to se zkoušel. Čím to potvrdím. Jo, dobrý. Zkoušel jsem na klávesnici a gamepadu, ještě ne. Tak uvidíme. Je to soulovka, roguelike. Musíte tam plnit achievementy, aby se vám odemkly nové věci. Sloty a takový. Ježišmarja, dva kamera. Taká vesnici to bylo lepší, ta kamera. No to je strašný. Normální rever, ne, to je speed. Nej, tady, aha, ne, control setting. Čekaj, tady v gamepadu to bude. Tak nic. Jo, tady. Gamepad to má zvlášť, dobrý. To už není až tak šílený. A... Oh. Dej vole, já si nezvyknu na tu kameru. Jestli to musím... Já jsem zvyklý na myš, no. Ježišmarja. Já to budu hrát na klávesnici. Mám tady dokonce blok na tom. Co já, L2, L1 je... Special talk. Teda L1. R1 je tohle, L1 je blok. Ale nevím, jak se dělá na klávesnici. A ten special talk vám sešedne životy, to je vlevo nahoře, ta červená. A pod tím je stamina. Použití. Jak se posouvají itemy. Takže na jedničce mám taky přítahový útok. Kotvou na dvojce, na čtyřce lehký útok a na trojce nic. Aha. Ne, to jsem... Aha, já to můžu vyhodit, šipku dolů. Tlačítky nic nedělají. Start menu. Počkej, já se kouknu. Dash. Unique weapon section R2. Tam mi nic nešlo. Look down enemy. Teď to zmáčknu. A jak vyměním switchitem, jo? A já žádný nemám, tak proto mi to nešlo. Potom ještě tady special R1 a čtvereček. To mám na 40. To je dobrý, že to nechce hlavně ten Xboxový. O klasický gamepadový, takže to je takový mezi. Místo písmen tam mám číslo. No jo. To je R1 kombinace z těch tří.
Jako tohle půjde udělat líp, no, na gamepadu. Ale tam jsem předtím nebyl. A jak se sprintuje? Tam nepsali, že jak se sprintuje, co? Move. Když to podržím, tak asi bude sprintovat. Ne. Jak sprintuje? Dolčivý pickup. To je dash, to je nejsprint. Na gamepadu nejsprint. Takový debilní, ne? Tady byl na shiftu sprint. No ty. Ne, tam je dash. No, to je dokonce walk. Ale dač, ne. Tam se lokuje, tady se nelokuje animáci. Jo, na R-ku. Pro páčce. Open map, weapon skill. Jsi se něčím blokoval? Nějaký ale... What? To mají úplně nějak divný. Tady píš opět co jinýho. Na L1 otevření mapy, já tam mám blok. Otevření mapy mám na L2. A unikátní mám na R1 a tady na... Ten obsah na R2. Jo, dodge. Dodge je blok. A dash je na trojúhelníku. Takže se nemůžu dívat. Hele, jo, sprint je na R2, proto nic nedělal. Dobrý, může mít. A první round. Třeba hned umřu. Čeká to tips. Life depth. Se pár recovery. Aha, za to, když má tivé nemáky, tak se mi doplně životy. Controls, to musím čet. X-Attack je, že to máš rychlejší movey. Měl tu animaci rychlejší. Ty, já se nezvyknu na tu kameru. Ta mapa taky nejde moc vidět. Je čau! Auč! Počkej, musím kotoul. Oni jsou tři! Tak to nevím, jestli budu hrát gamepadu. Tak, už jsem umřel. Ale něco za dva achievementy. Ne, jeden. Toto je reward. První smrti se odemkne charakter. A i... Tak to byly dva achievementy. Tady je začátku tady ten základní meč. A poté Great Sword, a ta je na... Pomalá. Ale silná. Aha, na X-kus. Nic nedělá totiž. Potom mě to nešlo. Jak je ten dash? A hovno. A tak to má jinačí ten pattern. Takže jedna čtyřka.
Ještě tam měl být heavy, ne? Útok. Jo, to se naučil na gamepad. Jak to zabere. Tady ta sucha, u ní se dá upgradeovat za souly. Teda za esence. Žádný nemám. To jsou ty kosočtverci vpravo. Ty se sbírají z takových kostek. Občas padne ze nemáka nějaká. Ne, to jsem nechtěl, jsem chtěl sprint. Čau, cucáci. To jsem taky zrovna nechtěl. Teď. Ne. Ty vole. Tak nevím, jestli budu hrát na gamepadu. Druhý fail. Dostanu stegra a zbytek mě rozbije. Ty bych měl dostat katanu, co? Aj zase ty vole. Proč musí být na R2? S katanou je rozmlátím. Možná. Jestli za sebou tři týpci, no tak to nevím. A to načítání je takový divný, 50 plus 11. Vždycky se resetuje místnost, vypadá pej jinak. A tady jeden pacholek. Ručišník. Mě nezasáhneš, hajzle. Zabil jsem prvního. Pojď sem. Ah, auč. Ale to, s tím nechci bojovat. Aha, nevidím. Takové zmlať, proč to zatahuješ vždycky? Obyč začátečnická katana, to nechci. Ale tady to ještě padla kostka. A tady něco je zatím. To by se hodilo. Házející nože, jeden. V bednách nevím, jestli něco může být. Asi myslím, že jo. Já už mám 770. Jestli si něco upgradenu. Nevím, jestli mi to zůstane, když umřu. To nevím. Dám si asi větší sílu. 3% se zvedne agility, staminu. Kolik ještě mám na jeden? Physical damage na 4. Ne. Resilience. Resilience. Co je resilience? Element attack. Já můžu být i mák. Já se na klávesnici, protože mi to nejde s tou kamerou. A, to je ještě jeden pacholek. To ale ten přechod na gamepadu je nějaký divný. Co zajímavý to tu je. Asi nemůžu jen tak z ničeho nic přijít na klávesnici. Jasně, že ne. To bych musel, nevím, restartovat hru. Jak se aktivuje.
Sistema, display. Beautiful. Temerune data. Je tu celý nějaký za rohem. Já tak půjdu sem třeba. Hajzle. Tak, kostku mi dej. A ještě pocholek. Ježíš, Mare, on to ještě jeden za rohem. Kemper, hajzl. Tak. Dobrý, aspoň mám nějaký kompo, umím. Tohle se dělají líp kotoule, no, na gamepadu. Ty vole, a kamera je na hovno plně. Sere mě. Rozsekanej. Co tady máš pěknýho? Kate. A, druhý nůž. Ty, ale boss fight bude sranda. Jsem k jednomu došel, když jsem to zkoušel. To mě docela rozsekal teda. Taky debil jsem si... To je docela blbej obchod, no. Myslím, že když koupit bonusy na ten boss fight a... Je to takový nevýhoda, no. Ještě to ubere životy. Ježišmarja, jaký... Maestro! Ty, proč ho zatahuje? Ah! Vedle. Dobrý, už mám životy. Tam by byl asi boss fight. Co tam bylo? Další nůž. Ježišmarja! Kde seš? To nic nemá. Ještě bych si asi snížil kameru. Rychlost kamery. Pořád mi to nepasuje. Najde si ještě důba. Já víš, jak to zvednu. Na... 8. Takže asi jak. Na to na 6. Ale tady je ten, aj do prčic. Grindovací socha. Učil si to dám. Se to zvedá jenom o 2. Zvednu si život, asi staminu. Štěstí, nevím. To mi dá 2% na drop. Jo, že padne Crystal Energy. Souly, že z nich padnou. Bolíček soulů, to je takový. Já jsem to koupil. Ty vole. Životy.
Půl životu. Tak. Už to nic nemám. Máme nějaký pacholek. Ah, ještě tam je jeden. On je... Lokni se na něj. To je nějaký divný, že tam ten X útok, když mi to nevadí, jo. Když tam píšu, že to bylo z L1. A mně se aktuje, když sprintuju. Já jsem chtěl zkusit blok. Já nevím, jak se dělá. No prčic. Jo, tamhle už boss fight, to poznáš podle těch dveří. Sekán. Tady potřeba nějaký životy. Pak to je pěknýho. Hele, co to je? Jaký ring? O, zvedne mi to životy, který já nemám. Hele, tady taky asi boss fight, tady nějaký ornamenty okolo toho dveří. Jo, tak to je boss fight. Já nemám životy na to. Měl by tady být ještě krám. A takový na prd. Sežere ti to životy. A, já bych tady vynechal něco. Necklace, no. Před boss fightem se nafarmíš. Ještě nějaký blbeček. Ještě nějaký vlevo, ne? Tak. 110, ale to je lepší. Můžeš sníst jenom jednu tu věc, no. No prčic! Ah! Aj mláď! Ten mě došel stamina, proto nechce mláčit. A? Jsem si říkal, že tam něco bude. Jeden lekt, jedna Estus flaska. Dám, hajze. Co mi to dá? Ty nemám ještě. O! Nebo to je štít? To šedý. A nejsou tady dveře. Prdlojs. To měl by to být ještě krám někde. Nevím, asi se někde ztratí přeběh někde. Tam je boss fight. Tam je možná křižovatka, tam se nebudu vracet. Ale tak zkusím to bossa. Když mě rozklepe, když ho zabiju, ale a nevím, co jsou ty klíče. Jsem ještě žádný nenašel. No, když jsem to zkoušel. Ta arena, co? Garm. To asi dosunu na prdo, ty vole. Vedle. Počkej, já se musím dodžnout. Auč. To je 85.
Oh! Co to je? Auč! Tam mě asi na staminu asi. Ah! Kde jsem? Oh. Odskoč. Ty jo, ty mě je zmasakruje. Co to, co to? Tak to se nečekal. Ano, a tu si. No tak nic. To bude boss. To bude na hovno. To je 5 kostek. 20 kill dostanu... katanu s nějakýma efektama. Potom... náhodný necklis v levelech. Co to je za kostku? Protože jen tak leží. S katanou to jde asi líp. Jo, ona se neblokuje, protože nemá čím. Nebo jak se blokovalo? Tohle je... lehký útok. Ne, tohle je lehký. Tohle je těžký. Special útok. A tohle by měl být teda dodge. Jo, tady je svatyně, tady se svůj achievement se odemknul. Hall of Trial. To nevím, kde je. To je asi stát tady. Ne, katana, jo. Nebo ne. To je 7 stránek achievementů, za každý něco dostaneš. Greatswordu, item slot, nějaký znamení. Pokud se obleky sraj odemknout. Ale tady jsou ty kostky. Se tady jen tak válej. Kdo to je? Dobrý den, pane, se šuterem na hlavě. Čemu jsou ty kostky? To je hezký, že se pozbírají kostky, ale k čemu jsou? Počkej, koukne se do inventáře. Jo, můžu být přetvořený na krystaly. Pokecáme se s tím chlápkem. Co je totem? Pick up in the level. Jo, já musím... TP road like, že jo.
Musíš... Jo, za ty... za upgrady na sobě. Jako se ještě nějaký to na ty... Tetrisový ty kostky. Takže poskládáš tomu totemu hlavní holou. Tak. Tak asi dostanu permanentní upgrade. Aha. Ještě poskládám celý, tak. Dostanu kostým. To je docela hovno. Jo, věčný upgrade, Jasný. Ale ne, já si nechci posouvat ty. Jo, aha. Říká, to dává se, že jsem v tom už. Já tři, jedna až tři krystaly na bordu. Když se zaplníš. Jo, jasný, jo. To už opakuju, ale po druhý. Tak. Hádám, že to bude v tom letom. Jo. Já mám jenom je první znamení, co můžu skládat. Zesílení totému, equipnu totem, check crystal power, žádný to nemám. Jo, já jsem se equipnul. Jaký destroy, check. Aha, takže já tady musím z těch, co mám, poskládat. Teď co tam dám? Už mi to nevychází. Třeba bych tam dal ještě tenhle. Počkej, tak tohle zahodím. To zničím. Ne, já to chci destroynout. Ne, já ten jsem zpět do prdele. Já se nemám tyhle dva. Kdyby mi to dalo. Já jsem si to zničil. Ne, já, hele, já ho mám. Do prčic. Physical damage. Aha, já si můžu. Tak to potom jo. Já jsem si to zestrál, že teď to nemám jak to vložit. Jo. Ach jo. No. Co by to mohl dát? Hele, jde to přes check. Ne, já to chci. Já už si to posunout. Jo, to je na hovno. Co ten druhý znak? Dal bych tam tenhle. Dolů. Na vršek. To asi nevychází. Ty vole, já bez toho prostředního chov. Dělám velký hovno. No a když jsem si to tam sesral. Ach jo, ty vole. Destroy. No to jde jenom zničit, Ty vole.
Ale to by možná šlo, ale já nemám. Mám dva. Ale tak já to zničím, no. Tak. Teď to musím vymyslet. Že dva. Že tenhle zelený. To mi zvedne staminu. Dám tam jeden. Dva. A tohle zvedá. Já nechám tam. Tenhle. Tak. Já mám to čeknout. Tak tady ten už mám zaplněný. Tohle je horší. Ale kolik mám těle těch? Dva, jeden, jenom tři. Ale to by mi dalo. Jak se to rotatuje? Tak. Takhle. Teď tam nastrkám tyhle ty debily. Bursting Wind Life. Stamina zvednutá a ještě to můžu dát. Tak. Hele, plus 60, zkompletoval jsem runy. Dobrý, ne? To by šlo. Plus 60 života permanentně. Já si to na equip. Tak. Crystal Power. Jak z toho odejdu? Jo. Ne, já jsem si to vyhodil. Možná, že bych tady dostal i víc Estus flašek někdy. Jestli ještě schody někam. Zatím tady asi nic není. Asi bych upgradeoval nějak tu místnost přes ty achievementy. Tady je dost věcí, kam můžu jít zatím, ale... Ještě nic ukázal, tady, jak je zavalená ta chodba, tak jsem tam něco viděl. To se musí odvalit nějak. Tady jsou, už mám dvě postavy, za které můžu hrát. Se tady tu dlouhovlasou. Ta má jinačí, každá má jinačí move, nebo ne, nebo to je podle meče. To nevím. A můžu jít. Mám trošičku zvednutý o pár bodů životy i staminu. Bude bavit roguelike-ový Souls. Pokud nezmlátím do prvního hajzla. Co? Oni už o mě vědějí všichni. Co? On se vyhnul, to je hajzl. Už běžím, běžím, běžím. Zakopnu a ležím. Ježišmarja, kde se tu vzal? Jak jsem jeho povedl seknul ještě. Co tady máte? Shield 250, no ty vole. A on se nijak nedá dobíjet ten štít, myslím.
Takže je lepší to tady nejdřív projít celý, kompletně ten komplex. Když půjdeš na bose. Aby se sošidil o itemy. Stejně asi nemůžeš. Nevím, jak to tam vypadá, ten inventář. Můžu mít tři náramky. Grace, Grace. Nevím. Co tam je? Hele, to je ten krám. V každém patře je nějaký ten krám, ale na hovno. Sežere to 100 života. Budeš tady dvakrát, jako Phantom bude za to běhat jeden. Increase movement speed a to nevím co je. Já to kupa nebudu. Takže to je snad ty dvakrát i bez toho. Hajzle. Co tu máš? Nože? Jeden nůž. Tak nic víc. Tak. Tady dokonce mám označení, kde mám jít. Ne, tam je ten krám. A pasti tady by taky snad měly být. Ty, oni jsou čtyři. Zatahuj to. Tak. Sekaný. Tak pojď. To jsem čekal, že to rolnu. Ha. Další nůž. Já už si docela zvykám na ten gamepad, no. Tady něco bylo. Nic. O co by se dal stát? Kde je boj tajný chodby? Nebo ne? Japonci jsou všeho schopní. 2000. Do čeho si to dám? Do staminy, do... Se do síly, ne? Tam to zmlátím. Sharp attack, swift hands, blink flink. To 10%. Aha! Každý zvedne něco jiného. Na projektily. Počkej, ještě můžu. Už na nic nemám. Co to je za hajzlíky? Ale já, že tady jeden. Aby to nějaký za rohem. Jasně, že jo. A ty vole. Já mám klíč, že jsem vzal klíč, o k čemu je. To asi když já zabiju to bossa, ne, tak se objeví nějaká bedna. Ještě si něco upgradenu, když mám 900. Dám si to do života. Life 2%. Už nic víc. To je random, no, co si dá, si dá za perk u té runy. No jo, no. Co zajímavého tu? Prdlajs. Tak. Jdeme dál. A to vypadá už na bose.